Ahoj. Prosím tě, já ti musím dát portíka, aby tě bylo slyšet. Dobře. Pucka bílá. To jsem já. Toho Kam času, mám koukat? Teď na mě. Dobře. Toho času, tak jak jsi teďko tady, tak jsi jako Morgana. Teď jsem jako Morgana. A ještě budeme alternovat s Ivuškou Marešovou Ginevru. To si přál Míša Pavlíček, tahle. Já jsem teda teďko spíš chtěla tu Morganu, protože tam mě hrozně baví a to už žiju víc. Tu Ginevru jsem nehrála docela dlouho, takže dneska jsem měla takový vzpomínkový. Vzpomínkovou zkoušku a vzpomínkové vystoupení. To ještě bude. Bude, ale teď jsem za zlou. No teď jsi právě za zlou. Ale když jsme u toho zlá, dobrá, lásky, zrady a tak, jaký pohádky si v dětství jako těžce vydechávala, víš, jako takový ty, jako měla jsi pocit, že to je hrozně nespravedlivý, že to takhle nemá být. Já teda si pamatuju jedno a tam nešla si o nespravedlnost, ale asi o pojetí. Neviděl jsi to, jak jezdil za tím malým chlapečkem to hrozný křeslo a říkal, miláčku, já jsem tvoje babička. No tak to teda, neznáš to? To je hrozný. Tak jezdila takové nějaký křeslo, který hlídalo to ubohý dítě a to dítě se bálo a já teda taky, no. Drásalo ti to nervy. A pak mě vadí takový ty pohádky, kde jsou ošklivý princezny, to mě děsně vždycky jako namíchne. No. A taky máme takový. Těch je taky dostala, ne? Je bohužel, jo. Že neřekli, viď. Takový to, co v těch takových jako až pohádkových příbězích je, takový, že takovej ten hlavní kladný hrdina všem nakonec odpustí, místo toho, aby to prostě rozsekal a nechá všechny grázly utéct. Tak to ti vadí, nebo ne? Nevím. Já teda mám ráda takový, co si to nenechají líbit a proto mám tady Vaška. Jo. Ten se nechá líbit nic. Ale učí mě taky, jako já se taky už nenechávám, no. Já jsem dlouho měla takovou tu jako oko image. za oko? Ne, dostanu facku a nastav druhou tvář, ne, jo, tak takhle, teď už dávám pěstí, no. Teď já doma trénujem. A máš to takový, už tak jako, takže se blížíš k tomu, jako, že oko za oko, zub za zub, ne, to ne, ale nenechám si nic líbit. Už umím taky zařvát a umím říct ne. To se těžko říká někdy. Myslíš, že dokážeš odpouštět? Já si myslím, že jo, ale některé věci asi už ne, no. To už bych zabila. Jo. No. A co myslíš, že teda nejsi schopná odpustit? Já nejsem schopná odpustit svoje vlastní chyby. Ty mě nesmírně, je to televize, tak řeknu, štvou. To je to nejhorší, na to člověk musí mít hrozně síl, když sám něco provede, něco, co sám nemůže prostě pak sám si vstřebat. A takových věcí mám, to má asi každý. Takže já asi každému bych asi dokázala, vždycky dokážu omluvit a vysvětlit, ale sama svoje chyby to teda nesnáším. No, podobně. No. Mám úplně stejně. Dneska vlastně celý ten muzikál je o velkých emocích, o velký lásce a tak dále. Je něco, za co si myslíš, že máš někde zasuto v sobě? Takovou tu jako temnotu v tom, že bys dokázala třeba jako, fakt jako mu ublížit za něco? Nic ještě tak hrozně se mi v životě nestalo, abych takhle musela přemýšlet. Ale kdyby mi někdo šáhnul na syna asi, tak to bych asi dokázala asi být asi protivná. To bych asi... A teda, kdyby nějaká na vendu, tak to taky bych jí vyškrábala kontaktní čočky. Prosila jsi někdy někoho za odpuštění? Ale jo. Myslím, že jo. Třeba zrovna Filipa. Taky se všechno nezadaří a měla jsem období, kdy jsem měla velkou krizi a kdy jsem se před ním nechovala jednou tak, jak bych jsem si přála. Pak jsem se mu hrozně omlouvala, že mi to líto. A aspoň vidí, že máma taky má chyby. No. Z těch postav, který vlastně v tom Merlinovi, teda v tom Excalibru vlastně je, tak je tam nějaká postava, kterou jako máš úplně jako nejradši? Se strašně líbí Merlin, to je krásná rola, ale já samozřejmě musím mluvit o těch svých. Nemusím, protože je mám ráda. To jsou prostě dvě postavy, které každá jiná, přitom jsou s něčím podobný. Prostě obě dvě vlastně jsou něčím nešťastný a obě dvě udělají nějakou chybu. Akorát ta jedna prostě má jenom černý kabát a ta druhá bílej, ale stejně vlastně udělala taky chybu, i když jinak zabalenou. Já jsem na začátku, protože Karel Štégrwald napsal Morganu na mě, ale já jsem vděčná hrozně Vladimírkovi Morávkovi, že říkal, dobře, napsal jste to na ní bezva, ale já chci prostě něco jiného, protože Morganu a čarodějnici vodní čeká každý. Já chci ženskou. A ta ženská se mě hrála hrozně hezky. A nebýt teda toho, že otěhotněla jedna naše kolegyně, a nebýt toho, že jsme potřebovali vymyslet něco, aby zase lidi přišli a nalákat je na novou sezónu, aby jsme hráli o to díl, tak bych asi do ní už nešla, ale teď jsem ráda, že dělám popě. Ale to je taková věc, ty jsi to tak jako nakousla s tím Karlem Štégrwaldem. Karel, teď jsem někde četl rozhovor, kde Karel řekl, že když někdo napíše libreto a nepustí na něj takzvaně chlup z toho libreta, tak se rozhodně nemůže dávat dohromady s Vladimírem Morávkem. Že to je jako buldozer.
Je to tak, Michale? No, já myslím, že tam... Počkej, já ti akorát na tadyhle, jak si přijeli na poslední chvíli. Já jsem ještě takový rozevlátej z té Vánice. Já myslím, že tam byl, samozřejmě ten scénář byl napsaný pěkně, zajímavě, ale že Vláďa ten do toho vstoupil jako dost razantním způsobem, tak si to prostě přizpůsobil té svý vizi. Samozřejmě vycházel z mý muziky, která byla daná dopředu, ale tak si to poskládal pěkně ještě jinak, jo, což si myslím, že bylo přínosem určitě. A já bych ještě teďka přeruším, bych rád omluvil Kamila Střívku, který je nemocný. K tomu bych se dostal. Já se tak jako to je pohoda. Já se k tomu tak jako postupně propracovávám, že jako se Karlem jako a tak. Samozřejmě, tak když už to nakous. Vláďa prostě má svý vize. To je, mně se na něm líbí to, že uchopí něco a nějakým způsobem si to přetransformuje, jak on to cítí a jak si myslí, že to má být udělat. A přitom to je ale prvotina vaše. Debut muzikálový, ne? No, pěkný. Vážně pěkný. No. My jsme hrozně rádi, že Vladimírka máme, protože tak já o něm říkám, že to je takový ten můj vysněný rejža. A není to určitě poslední věc, co spolu děláme, protože to musí říct celý soubor, že to je tak kouzelný člověk, že jako ho neznám. A to říkám ne, protože tady sedí. A že by mě jinak zbyl, ne. Ne, jasně. My jsme si to tak jako nakous samozřejmě. Kamil hraje v Excalibru, hraje krásně, zpívá krásně, ale páči na tom zhruba tak asi jako já dneska. To znamená... Ještě hůř. Ještě možná hůř, protože moje blbě tak nějak, ale v každém případě já nespívám teda, takže tím pádem to nevadí. Kamil zpívá a tím pádem to vadí, takže Kamile, prosím tě, se rychle uzdrav. Rychle se uzdrav, jo? A taky musíme říct, že vlastně to byl úplně původně Kamilův nápad. Na začátku bylo slovo, a to slovo bylo od Kamila, který přišel za Petrem Kratochvílem s nápadem, že chce, aby vlastně Divadlo Ta Fantastika, Petr jako producent mu postavil muzikál. Jo. A že bych chtěl, abych dělal já hudbu, protože jsem vlastně jeho takový dvorní skladatel v uvozovkách teda. A tím to celý vzniklo. V uvozovkách? No ne. No ne, jako samozřejmě. Ale a tím to celý vzniklo a vlastně se začal odvíjet řetězec, kdy vlastně Petr se zachoval jako takový osvícený producent a nechal nám vytvořit tým. Karel Štargal napsal scénář. V začátku tam ještě figurovala Gábina, která nakonec nějak, protože se jí nechtělo textovat ty mý hatlamatělky, jak jsem si naspěl ty demáče, tak od toho ustoupila. Ale vrhl se na to Vlasta Třešňák, kterou jsem oslovil, a potom Sahara Hedl. Vlastník Třešňák zase měl problém, že to není profesionální textař, je nádherný básník, ale zase se strefovat do těch mých svahelštin, tak jsem zase měl dvojnásobnou práci, jsem to s ním frázoval. Takže když už mu došly síly, tak přišel Sahara, takže to bylo takový hodně košatý a rozmanitý. A všechno to potom už šlo vlastně v režii Vlády, který si to tak nějak jakoby už rýsoval, ty věci převracel různě. No, pravda je teda, že my jsme asi 2 roky se scházeli u Michala, on má na Kloboučku on tam má takový něco, co je trochu dům a trochu je to hotel a tam my jsme vždycky byli zavření do rána, ve 3 hodiny už všichni chtěli spát, ale Michal říkal, ještě to musíme dotáhnout do stránky 23 a tak my jsme 2 roky neustále znovu a jakoby hledali, jak nejkrásněji vyjádřit zradu na 30-sekundovém úryvku hudby. A tak za 2,5, a byly to hrozné 2,5, bylo to hrozný rok a půl v tom smyslu, že jsme moc nespali. Ale krásný v tom, že pak přišlo to zkoušení, které bylo opravdu... Dneska se taky moc nevyspinkáme. To zkoušení bylo moc krásný a jedinečný. Já jsem zažil různé věci u divadla a zkoušení muzikálu Excalibur, to byla jízda jak hrom. To bylo krásné. No, tak... Já si myslím, že to bylo výjimečně ještě i v tom, že vlastně se tady sešlo na pódiu vynikající partie lidí, včetně všech různých, jak bych řekl, mých nejbližších kamarádů, od Michala Kocába, Balucký, byl Kamil Střívka, všichni prostě, já nebudu nikam jmenovat, ale vlastně se vytvořil neuvěřitelně hvězdný tým lidí a i lidí, který jsme vybírali ve velmi, dá se říct, náročných konkurzech, tak se vytvořila nádherná, jakoby nádherný seskupení a to si myslím, že mě nejvíc těšilo na tom. Jo. Hejbá slovo kolektiv. Hejbáte. No ne, pojďte si dát další kousek. Dobře. Pojďte si dát Královna je běhná, bude další. To seš ty, viď? Tak jo, tak